Zdar, přátelé, když je tak krásně, tak jsem si řekl, že dneska vás vezmu ven na procházku a ukážu vám, jak naše zanedbaná zahrada 9000 metrů čtverečních malá vypadá. No, tak jdeme na to. Tady tu část, jak můžete vidět, tak už poměrně udržuju, je to všechno posekaný díky mému traktůrku Stiga. To byla to opravdu dobrá koupě, protože jakmile vyndám veškeré kameny, kořeny a různé větve a prosekám křoviňákem, tak potom se dá krásně udržovat a není to ani tak zdlouhavý. 9000 metrů čtverečních se opravdu udržuje relativně těžko, když třeba odjedete na víkend nebo je hnusně, třeba jako teďka, tak zkrátka se sekat a pracovat na zahradě moc nedá. Zároveň tohle ten rok jsem více se soustředil na barák, dodělal jsem skoro v druhém patře podlahy. Nechtěl jsem to natáčet, protože za prvý by mě to zdržovalo strašně od práce a já jsem strašně pospíchal, abych to stihnul. A za druhý, zkrátka, moc jsem na to neměl upřímně chuť. Ale kdyby vás zajímalo, jak probíhá vůbec takhle rekonstrukce té podlahy u nás, tak jsem natáčel právě video, jak jsem skládal vinyl záložka. Pokud nezapomenu, tak na vás někde tady vyskočí. Tady můžete vidět za mnou opravdový les. Tady vzít traktůrek samozřejmě nesmysl nemůžu. A abych s tímhletím nějakým způsobem pokročil, tak potřebuji vysekat všechny tyhle ty nálety. Ale no, nejde o to, že prostě posekám, ale zkrátka musím to odníst, odstranit, udělat z toho kupičky na spálení, protože v drtiči to zkrátka úplně nejde nadrtit, je to až příliš moc té hmoty, jedině kdyby si půjčil nějaký větší drtič, ale to je prostě 2500 na den a zkrátka mě se nechce platit, já nevím, 7500 na to, abych zkrátka nadrtil nějaký dřevo. To prostě, sorry, ale tyhle ty prachy na to nedám. A tady vlastně můžete vidět hromádky větví, právě že jsem tady posekal pár stromů. Ještě by to chtělo pár jich odstranit, je jich tady opravdu strašně hodně. Plánuju tady s tou zahradou právě že částečně okrasnou, a zkrátka jsem se v tom našel, líbí se mi to, chodíme tady s ženou na procházky a částečně právě na úrodu, že bychom tady pěstovali a tak. Jsou to, některý z těch pozemků jsou i stavební, akorát bohužel cesta vede jedině skrz náš barák, takže musel bych zbourat stodolu, udělat tam silnici a odtamtuť vést. Tady mě oklápí všude sousedi, takže nedalo by se ani tu pozemek třeba prodat. Kdyby vás napadlo napsat mi komentář právě, tak to prodej, k čemu ti to je. Ostatní lidi by si mohli stavět, tak no, souhlasím, pomohlo by nám to i s placením hypotéky, ale je to složitější a zároveň tady tu zahradu jsme koupili relativně zalevno, ale samozřejmě potřeba ji nějakým způsobem spravovat a mě to relativně baví. Jakmile bude vegetační klid, nebudou hnízdit ptáci a tak, tak bych se chtěl pustit do odstraňování náletu, ať trošku s tím pohnem. Těším se na odstraňování tamhle toho mordoru, to je prostě šípek, jo, to je zarostlej, starý strom, ukážu vám to zblízka. A když se večer stmívá, tak relativně člověk se to může i bát, protože to vypadá jako u strašleného zámku. Teďka jsem v úzovkách otrokem zahrady, ale já to tak upřímně, přátelé, neberu, protože tady je potřeba zvolit přístup takovej, že zkrátka máte nějaký projekt,
třeba tady ten kus, odstraníte ho, no a pokud ho neodstraníte, tak vás to nepálí. Zkrátka prostě to beru jako relax a je vidět potom, že jsou nějaký pokroky. Tady můžete vidět za mnou, že tady navštěvujou moji zahradu i prasátka. To je jeden z dalších projektů, že potřebuju to nějakým způsobem oplotit, protože sem chodí srnky, chodí sem čuníci a zkrátka, když tady budu něco pěstovat, tak to budu dělat úplně zbytečně. V některých částech pod stromama, tak už koukám, že to neroste tak moc. Můžete tady vidět stopy traktůrku, že tady jako jezdím, ale v tady ty části třeba za stolik nesekám a je vidět, že už pomalu přichází zima a už to ustupuje. Už se natal ten kus. Tady je to jako křivový ráj. Tady to prostě chce křoviňákem, protože to je nerovný povrch. Máme tam i studánku. Obecně zahrada pomalinku prokukuje, je vidět, že tady nějaká práce se udělala, ale chtělo by to buď tým lidí, anebo se soustředit především na tu zahradu, abych ji dal relativně dokupy. Ale zkrátka to není pro mě prioritou, snažím se teďka dávat dokupy především barák. Obecně ten čas strašně rychle letí a já mám spoustu projektů, spoustu nápadů, co bych chtěl udělat, viz opuková zeď, do toho bych se chtěl pustit. A to je asi moje teďka největší priorita hned po tom, co jsem vlastně udělal ty podlahy v baráku, tak teďka podlahy v baráku zase, nebo respektive barák teďka zase necháme, protože už kasička došla. Potřeba bychom tam pár věcí udělat, ale musíme na ně našetřit, takže bych se chtěl pustit zase do nějaký práce, kde nebudou potřeba finance a to je vlastně zahrada. Těch plánů je opravdu spousta, ale ruce jsou takovýhle, no a bohužel i toho času je teďka trošičku míň. A rozpršel se nám, doufám přátelé, či co mě sledujete, tak u vás je to v pohodě a že je velká voda, záplavy, který hrozí na mnoha místech, tak se vás nedotkla, že jste v pořádku a že i váš majetek je v pořádku. To je přátelé přední část zahrady, kterou se snažím neustále udržovat, prosekávat, už to tady nějak vypadá. Tady je nějakých pár projektů, tady můžete vidět dřevník, tady můžete vidět truhlíky vyvýšený na pěstování. Zkrátka, už jsem si trošku pokročil. To je několik rododendronů, mám tady fíkovník, tohleto je blízkavka, pak tady jsou nějaký motýlíkaře, nevím přesně, jak se to jmenuje. Mám tady i okrasnou vrbu, tu bych chtěl udržovat malinkou, takovou miniaturní. Pak tady máme aronie, kanadské borůvky, moruši a muchovník. Muchovník tam bohužel se úplně nechyt, mšice mi to trošku požrali a zkrátka se mu úplně nedaří. Přemýšlel jsem, jestli ho nepřesadím, ale pustilo to teďka nový výhony a možná třeba povyroste a třeba příští rok nebude s mšicema takový problém. Protože já jsem dával na to postřik proti mšicím, mšice relativně zmizely, ale už to bylo potom pozdě a ten stromek už přestal, nebo keřík přestal prospívat. Jinak myšlenka je taková, že tady zkrátka udělám takový zázemí, ještě bych to chtěl udělat tak, že vlastně tady udělám nějaký obrubníček a zároveň tam bude prostor ještě pro další rostliny, které budou spíš nižšího formátu a zasypu to potom nějakou drtí. Tady právě mám vysázenou blízkavku a přemýšlel jsem, že bych ty muchovníky teda dal pryč, protože mají asi málo světla a dal bych tady blízkavky, které
by zakryly vlastně pohled tady k sousedům a byl by tady trošku větší, byl by tady trošku větší soukromí. Každopádně nějaký pokroky tam jsou, nejsou extrémně obrovský, ale žije se nám tady snad čím dál líp a vypadá to čím dál hezčic. Díky za vaši pozornost a mějte se. Čau.